Zápas MFC Lutí Skoloučka. Tady je Mara namrdaný. A Tilda. Kokot. Tildo, jak se cítíš před zápasem? Špatně. Špatně. Kurva. A Marek? V pohodě, 6 gólů asi. Tady naši fanoušci. Zdeňku. Jdeme v soutěžním taxíku. Ti dám otázku za 5000, že? Marek Adamec je za A brankář, za B obránce, nebo za C útočník? Brankář. Marci napadl, Pasku, ale potřebujeme, co jsi mu psal tomu zaplivu, vole? To tam nemůžu říct. Kde stojíme? Zastavíme. Řekni, zde je kantor s námi fotbalista. Jeď do píče. Jeď do píče. Jsi chuj básku, ale Já jsem chuj, jo? říkám kozy, ale uděláme nějaké. Nebo i studené No. pomeroní chléb. Netoč mě. Zaspívaj. Ne, No, nemám 3 promile. Nemůžu. zpívaj, ne? Nasíme, jak jsme táhli Jaroměři zde. Jak jsme táhli k Jaroměří. Zaspívej. Nebudu. Pero nestica, vole. Stálu. Mediální tlak, vole, musíš ustát, ne, vole. Zaspívaj. Nemám hlas. Co to říkáš, Marek? Já to říkám, že vlastně dneska konečně bude vzadu pořádný stabilní pilíř, zde na kantor. A co říkáš na to, že dneska budeme v plné sestavě, protože Mírek Baruš konečně nebude hrát? No já si myslím, že konečně vlastně ti, co tam přebyvali, dneska vypadli a... Takže dneska by mělo být 6 bodů vlastně. No dneska vlastně by mělo být 6 bodů a myslím, že i kombinačně pěkný zápas a plný šanci a plných krásných situací. No. Kam jdeš? Jdem si něco koupit na pití nebo Děkuji za rozhovor a hezký den. Já vám také děkuji, nashledanou. Přepis pořadu zdraví najdete i na našich internetových stránkách zdraví.impuls.cz. Hezkou neděli vám přeje Jitka Vlková. Pásku, a ještě půjdeme baterky, až zbyde baterka na to.